tak určitě už jste slyšeli o nějakých těch číslech, které nám měli napovídat, že se blíží něco vážného. Ano páni, mluvím o COVID-19 respektive koronaviru, který se šíří Českou republikou, jako když fouknete pampelišku. Ale jsou tato čísla skutečně skutečná. Jedná se o pravdivé údaje, které nám vláda i média přednáší. To se dozvíte v dnešním videu. Podobně se usadte, dejte si něco do pítí, případně k snědku a začínáme. Mé jméno je Fryer. Nejlépe to můžete vidět v aplikaci, případně prohlížeči seznam, záleží co preferujete. Já třeba aktuálně mám otevřené okno v Microsoft Edge, jinak primárně používám hlavně Google. Někdo používá Mozilla, někdo používá herní operu, případně obyčejnou operu a podobně a podobně a tak dále a tak dále. Nicméně nás zajímají tato čísla. Dámy a pánové, jsou tato čísla velice skutečná odpovídají pravdě, která je reálná. <laughs> Samozřejmě, že ovšem, že ne, pane bože, ten, kdo tomu věří, musí být absolutní idiot. Dámy a pánové, tato čísla jsou velice zmanipulovaná a já vám řeknu jenom jednoduchou definici, jak toho dosáhnout této pravdivosti. Vemte si, že dokud bylo, a teď všechno mluvím v uvozovkách, předem říkám, když bylo dobrovolné očkování a testy, tak se nakažení drželi plus minus kolem 1500 denně. Ale přišel datum 1.11.2021, kdy vlastně jste museli být povinně testovaní, případně očkovaní nebo něco. To povinně si za chvíli ještě vysvětlíme. Tak najednou bylo plus minus 10 tisíc potvrzených případů. Prosím vás, aby se to o den zvýšilo téměř desetinásobně, není to nějaké divné, není to nějaké podezřelé, no samozřejmě, že je, jak se to může ze den na den takhle zvýšit, z ničou nic. Ne, je v tom prostě politická kampaň, dámy a pánové, v tom nic jiného není. Protože jeden nejmenovaný doktor v jedné nejmenované organizaci televizního pořadu řekl následovně nejvíce jsou postižení ti očkovaní. Ti, kteří jsou očkovaní, jsou na tom hůře než ti, co jsou neočkovaní. A já vám teď něco řeknu, to je docela pěkný paradox, protože důvod, proč já jsem se nikdy teďka v poslední době nemohl moc ukazovat na kameru, je velice prostý. Já jsem byl na očkování, ačkoliv jsem vydal tohleto video, že se nebudu prostě očkovat. Stále jsem zastánce toho, že bych se neměl jít. Jenomže víte, v čem je největší problém? Já jsem byl dobrovolně přinucen vládou České republiky se jít očkovat právě díky tomu, že mi v práci řekli, že pokud nebudu očkovaný, tak jsem tam skončil. Dobré, že? Takže vlastně je to dobrovolné očkování, díky kterému vlastně můžu mít práci. Jakmile ho nemám, tak nemůžu mít práci, nemůžu mít nic. Ale nebojte, je to dobrovolné očkování. Vůbec nás nenutí, jo. Vůbec to není nucené, vůbec to není nějaká kampaň, jak nás proočkovat, protože. Já vám teď řeknu takové menší tajemství, které vám řekne každý normální doktor. Pokud jste prodělali nebo jste jedni z těch, co už prošli touto nemocí, nechoďte se očkovat. Prosím vás, nedělejte to. Pokud teda vás nedonutí práce, samozřejmě v tom případě asi musíte, protože jinak o tu práci přijdete, to je pochopitelné, já jsem taky tak musel, bohužel, nedá se nic dělat. Ale pokud můžete a pokud vás to nenutí, nechoďte se. Vy už ty vylátky máte v sobě, vy už se chránění, jste v pohodě. Já jsem byl donucen se očkovat, abych měl vůbec nějakou práci, dámy a pánové. Takže ano, porušil jsem prostě video, nebudu se očkovat. Takže toto video prostě by se správně mělo jmenovat hashtag, jsem nucen se očkovat, ale bohužel spíš musím zvolit lepší název, protože se bavíme o těchto číslech. Víte, kdo byl nejvíce hospitalizován v nemocnicích? No, máte pravdu, přesně ti očkování. Ti, kteří už byli na očkování proti COVID-19, skončili v nemocnici. A ti, co nebyli, tak nebyl ani jeden případ. Dobrý, že jo? To. Já, já prostě nevím. Vláda si myslí, že my jsme úplně zdebilili za tu dobu a že jsme úplně hloupí. Ne, naopak, my jsme zbystřili. My víme, že tato čísla je jedna velká lež, která nás má zastrašovat, ale my se prostě nedáme. Vláda má akorát to štěstí, že nás donucuje úplně jiným způsobem, takže takzvané to v uvozovkách dobrovolné očkování je ve skutečnosti nucené a brzy ho budete muset podsoupit. jak vy, tak vaše děti, případně příbuzní a podobně a podobně. Nedá se svítit, nedá se nic. Bohužel, dopadli jsme, jak jsme dopadli, stejně nás to donutilo. Já jsem zastánce toho, že prostě se nebudu očkovat, ale jak říkám, abych vůbec mohl chodit do práce, tak musím. Nebo když to vezmu takhle, tak nemusím ani do práce. Stačí, když budu chtít jít do restaurace nebo si někde sednout s kamarádama nebo něco. Nemůžu, protože nejsem očkovaný. Teď už třeba můžu, protože očkovaný jsem. A takové menší upozornění pro ty, kteří to neví. Pokud se budete očkovat, počítejte s tím, že 14 dní po očkování vám očkování ještě nebude platit. Bude platit až po 14 dnech. To jsem si kurva nevymyslel, to je pravda. Ale jak si nám to zapomněli říci. Každopádně dámy a pánové, tohle bylo všechno z tohoto videjka, já doufám, že jsem teď všem konečně otevřel mysl a že jsem vám ukázal, že tato čísla je jedna velká léše s velkým L. Ti, co to stále nepochopili, tak vás upřímně stále lituji. Každopádně já se na vás budu těšit opět v dalším videjku. Lidi se a hlavně ve zdraví. Čus.